tři, dva, jedna, pět! Odpočítávání s hercem Pavlem Trávníčkem a pak napjaté ticho. Vánoční strom je ale stále zhasnutý. Možná, že druhý pokus bude úspěšnější, ale ani další odpočítávání tváře natěšených návštěvníků nerozzářilo. Letos na sebe vánoční strom nechal opravdu čekat. Až třetí pokus konečně vyšel a na staroměstském náměstí se konečně rozsvítily ozdoby, kterými je letošní vánoční smrk ověšen. Adventní čas ve Starém městě tak oficiálně začal. Já bych přál především všem Pražanům, aby fungovaly všechny nadjezdy, podjezdy, obchvaty, objízdné trasy. Mosty, ano. To bych přál, všem by se strašně ulevilo, to by byl hezký, velký dárek. Prostor adventních trhů doslova praskal ve švech. Letos se lidem celé náměstí představilo v pohádkové výzdobě. Letos jsme zvolili pohádkové Vánoce a ty atributy z těch pohádek se promítnou vlastně v celém tom náměstí a také na náměstí Republiky. Je to především pohádka o Popelce, takže všichni budou potkávat cestou, ať už Popelčin střevíček, nebo na stromě rolničky, holoubky ve štítech domků a tak. Se mi líbil strameček vánoční, určitě se mi líbily trhy, tady ty trdelníky jsou výborní. Myslím, že stromeček je to krásný, akorát teda hodně ten nával lidí. Ten je tady veliký, ale jinak vánoční atmosféra, trhy už všechno v průběhu, tak krásný. Tak nejvíc se mi líbí ta špička. Rozsvícení vánočního stromu sledovali tisíce lidí. Město muselo kvůli velkému počtu návštěvníků, kteří denně navštíví vánoční trhy, přijmout zvýšená bezpečnostní opatření. Policisté budou v těch lokalitách, kde je zvýšená koncentrace osob, budou také v prostředcích městské hromadné dopravy. A před několika dny jsme také na žádost policie nainstalovali takzvané city bloky. To jsou ty betonové zábrany, které se tedy objevily na Václavském náměstí a na náměstí Míru. Aby o rozsvícení stromu nepřišli ti, co na náměstí nestihli dorazit, strom se znovu rozzáří každý večer, a to po celé trvání trhů až do 6. ledna. Jan Varga, Televize Praha.